Naprosté zděšení dnes otřáslo rodinou Trojákových z Pardubic, která se přišla rozloučit se svou zesnulou maminkou. Pozůstalí před obřadem trvali na tom, že chtějí nechat otevřít rakev, jenže jejich maminka tam ležela neupravená a bez šatů, a to přesto, že jej pohřební služba měla obléknout. Případ už řeší policie. Včerejší obchůzka Mikuláše, Anděla a Čerta v Dolní Črmné na Orlicko-Ústecku měla smutný konec, když tam o půlnoci 51-letý muž vracel kamarádovi kostým čerta, ve kterém strašil děti, spadl a na místě zemřel. Je pravděpodobné, že byl opilý. Na 14 let do vězení dnes soud poslal falešného léčitele, který přesvědčoval ženy, že jsou vážně nemocné, a nabízel jim, že je uzdraví. Podle vyšetřovatelů z nich tak vylákal skoro 2,5 milionu korun. Když neměli peníze, požadoval sex. Na MOL opilá lékařka dnes ošetřovala pacienty v Praze 4. Dokonce se pokoušela píchnout injekci s neznámým obsahem ženě, která posléze přivolala policii. Tu pak lékařka chtěla podplatit, teď jí hrozí vězení. A to jak za spáchání trestného činu ohrožení pod vlivem návykové látky, tak za podplácení. V Zámoří se stále řeší tragédie, kterou má na svědomí profesionální hráč amerického fotbalu Jovan Belcher. Ten v sobotu zastřelil svoji partnerku a pak spáchal sebevraždu. Teď se na veřejnost dostala nahrávka telefonátu na tísňovou linku. Volala přímo Belcherova matka, která se do poslední chvíle snažila zachránit život postřelené ženě a ještě přitom uklidňovala plačící 3měsíční miminko. Za méně než 3 hodiny nás tady ve zpravodajském studiu televize Nova vystřídají 2 prezidentští kandidáti, které bude exkluzivně zpovídat Markéta Fialová. Tentokrát ale půjde o ryze dámskou prezidentskou jízdu. Dlouhodobý boj Frenštátu pod Radhoštěm a uhelné společnosti OKD pokračuje. Teď přišlo zastupitelstvo města s vyhláškou, která místním lidem i organizacím říká, že kdo vezme peníze od OKD, z městské kasy už nedostane ani korunu. Pokud nakupujete vánoční dárky na internetu, měli byste si pospíšit. Česká pošta je totiž zaplavena balíčky z internetových obchodů. Už teď jich musí doručit o polovinu víc než obvykle a očekává se, že jich bude před Vánocemi samozřejmě stále přibývat. Pošta tak bude doručovat i o víkendu a musela kvůli tomu najmout 3000 brigádníků. Britská policie podezřívá dalšího moderátora televizní stanice BBC ze zneužívání nezletilých dívek. 82-letý Stuart Hall měl obtěžovat nejméně 3 dívky ve věku od 9 do 16 let. Vyšetřovatelé Halla obvinili ze znásilnění. Velký nárůst toulavých a opuštěných psů, hlavně štěňat, zaznamenal v posledních týdnech psí útulek v Litvínově. V minulých letech v tomto období něco takového nepamatují. Zvýšený odchyt pracovníci útulků zaznamenávali hlavně po vánočních svátcích. Zpěváku Danielu Landovi alias Žitu 44 by mohly hrozit až 3 roky vězení. Ráno se na něj chystá podat trestní oznámení advokát a bývalý senátor Jiří Vyvadil.